Gratuluju. Jo, jí skupat sem. Se špekounem, dobrý. Ahoj špeky. Ty jsi šikulka. Tak já bych byla druhá. No právě. Když jsme se pamatali, co nám se vrátá, třetí, druhá, a je to já první, jako tak jako tak. Ty se hra? To asi pokrokujeme na tom po práci, ne? Jenom je pravek, já ti rychle usilat, že mi jen hele.